bylo řečeno, já to mluvím trochu o něčem jiném, ne o zahraničních vojstvích. Velmi často slyšíme i dneska, že Československá armáda nikdy nesplněla své úkoly, to znamená obranu státu. Ono to není pravda. Já jsem se narodil v pohraničí, necelé 2 km od hranic a pamatuji už tehdejší dobu. Po nástupu Hitlera začali Němci v hraničí bojovat za svou tzv. Svobodu, připojení k jejich vlasti, tzv. Reichsreich, a začali odcházet do zahraničí, do Německa si pro zbraně. Proto první střetnutí s těmito byly tehdy na hranici, vytvořila se první takzvaná jednotka Stráž obrany národa, která právě měla za úkol likvidovat tyto navracující se Němce zbrojené. Proč byla Stráž obrany národa? Vybudování obrany proti Němcům bylo vybudováno poměrně dosti daleko od hranic, to znamená všechny ty kryty, bunkry a všechno možné, měli jste možnost je někdy možná vidět. Proto hlavní odboj museli vést tehdejší tzv. Příslušníci finanční stráže, něco podobného jako byli udomcenici. Tito se střetávali první a k ním se připojovali dobrovolníci, případně i z armády, protože ty byli de facto, dá se říct, jakoby ve druhém světě. To byly první odboje. Po 38. potom nás po hraniči, jak víte, vyhnali, i když už tehdy v těch mobilizacích, které byly provedeny květnové v 38. roce a další v zářijově, naši vojáci přijali okamžitě velmi dobře a nastoupili do své služby. Obsadili své hranice a ti mnozí z nich vojáků ani toto nechtěli opustit, protože přísahali obranu a slíbili, že udrží tuto obranu, proto mnozí zahynuli buď pod střelbou nepřítele, nebo nakonec s vlastním podstřelením, jenom proto, aby nemuseli své bojové místo opustit. Po závodu pro hraničí brzy bylo provedeno okupace tehdejší protektorátu, to jste viděli pro plyn, tomu se nebudu vracet. Okamžitě zase armáda organizovala okamžitě zase odboj a sice připravovala nejen odchod našich lidí do zahraničí, ale i programovací odboj. První jednotka organizace, taková ilegální, která byla vybudována, byla obrana národa, vedená takzvanými třemi králi, to byli důstojníci Palapa, Morávek a důstojník Mašín, po válce teď byli jmenováni všichni do hodnosti generálů. Tyto všichni tři životy a byli jedni z prvních, kteří zahynuli ne v koncentračním táboře, ale naopak přímo u nás s Radou Morávek padl při pronásledování nahoře u mostu, Krejvicích a podobně, nechci se k tomu blížit. Celá tato jednotka, tyto organizace, a teď byly to ilegální organizace, jenom armádní, ale byly to i sokolské, skautské, dělnické tělovýchové jednoty a podobně a komunistické strany a odbory, revolučních odborů. Tyto připravovali, ale nejsilnější stále zůstala vojenská služba, která zabezpečovala nejen odchod našich vojáků do zahraničí, kteří šli dobrovolně, ale připravovala už svou účast. Partizánské jednotky domácího odboje a podobně. Povstání českého lidu bylo organizováno okamžitě, již rokem 1939. Ne, jak se potom mluvilo, že vzniklo až 5. května 45 v Praze. K tomu byly připravené jednotky, byli proto naši vojáci zapojeni do vládního vojska předem s tím, že budou připraveni pro organizaci v tomto povstání českého lidu. Bylo to vládní vojsko, které mělo sloužit jako ochrana prezidenta, protože se brzy prozrazovalo, že tyto příslušníci spolupracují s ilegálními odbojovými jednotkami, proto naše dva prapory toho vládního vojska byly potom vyslány do Itálie a zůstal v Praze jenom jeden prapor, který byl, dá se říct, ozbrojen, pouze strážní jednotky měly pušky a ostatní měly pouze osobní pistole. S tím také potom šli do povstání.
když přejdu k tomuto nádhernutom vlastnímu povstání. Po celý dobu minulého režimu se tvrdilo, že povstání bylo nesprávné, že fakticky na konci války a proč. To není pravda, já jsem řekl, že povstání bylo připraveno od začátku a doklady taky vzniklo u nás, aspoň tehdejší protektorátu, to znamená Čechy, Morava a Slezsko, doopravdy jako povstání lidu. Když to srovnám se Slovenskem, víme, že na Slovensku to bylo vlastně vedení, myslíte strany Slovenska, že měli své vojsko, protože měli své spolupráci původně s Německem, dokonce utočili na Sovětský svaz, podobně tudíž vlastní jednotky, které byly doma, okamžitě dostali rozkaz na skupení, vyhlásili na mobilizace a podobně. Když to český lid začal doopravdy povstání dobrovolně, většinou bez jakýchkoliv dobrých zbraní, těžké zbraně vůbec nebyly. Povstání první bylo Přerovy na Horavě. Okamžitě, protože čekali přechod sovětských vojsk se Světkevy a dostali se do ní, proto tam povstali, ale toto povstání bylo potřeba hned první den. 100 z nich bylo popraveno potom v Olomouci. Na to ale následovalo i povstání ve Vsetíně, dole, Ivančicích a další prostě, jo. Docházelo povstání i v našich českých zemích a je nezajímavější, to bylo především území severovýchodních Čech a východních Čech. To znamená prostoru, kde bylo rozmístění hlavní středisko německých vojsk odvedené maršála Schäfnera, takzvaná jednotka armád Mitte, neboli střed. Výsledek těchto odporů bylo tak, že většinou byly po jednom podlouhnech většinou likvidovány, a ne ti, kteří se udrželi na životě, většinou přecházeli potom v partizánským jednotkám a bojovali společně s partizánskými jednotkami. 5. května, nemůžu říct 5. května, až první výstakové začátky i v pražském území začaly 4. května. Večer trvání označení likvidace vysně podbojů těch německých pavlavárů, ničení německých vajek a podobně. První, co já si pamatuju, který bych mohl týkat do prvního padlého, bylo ve Vršovicích hned 4. května, kdy do školy tedy průmyslové ve Vršovicích přestavovávali transportu smrti, to znamená našich koncentračních lidí, kteří byli převáženi a byli ubytovávány z nádraží ve Vršovicích nákladní právě do této školy. Tam by naši lidé uviděli jednoho lékaře, říkali, to byl lékař přímo z Vršovic, když ho poznali, navázali jako oslování, začali jim dávat potraviny a došlo k tomu, že tímto vězni vyvěsili československou vlajku na této škole a lidé, kteří byli soustředěni venku, začali s nimi zpívat naši československou hymnu. Toto chtěl rozehnat nějaký německý ústojník a ohrožovat pistolí lid, aby se rozešel. Tehdejší protektorátní policista nezjistili se do dneška jeho jméno, pouze jeho plně písmeno K. Uviděl toho důstojníka ohrožovat těhotnou ženu, proto fakticky použil pistol a toho důstojníka zastřelil. Tímto okamžitě se vyhlásilo, že to bude smrt a začal se hned rozbíhat. Policista utíkal směrem od této školy Mnichovské ulicí Mírovou nahoru a otočil se, viděl za sebou chlapa, který se otočil a střelil u ně smrtelného zranění. U něho zjistili falešné legitimace, tudíž prohlašoval, že je to špion. A byl to fakticky odbojář, který šel na shromáždění svolávaných odbojářů do Vršovic, konkrétně ke komunistické straně. A bohužel to nechali vykrvácet, tak se právě poprvé zjistil, že je to fakticky ilegální odbojář. Mluví se o tom, že fakticky už 4. května veškeré ilegální jednotky svolávali svoje lidi, jak už to byla jednotka třeba Jiskra, nebo to byla třeba skauti, tedy spravodajská brigáda, která se organizovala už ve 40. roce, byly to jednotky komunistická podobně. Počítalo se ale, že
postátní nebo válka potrvá až do 17. května, to je první objev. 5. května pokračovalo se znova razeť těchto a první odvážnice začaly ozbrojovat německé jednotlivé vojáky. Rakouské vojáky a maďarské vojáky dokonce dostávali zpravidla tím, že na své cíleblížší dali dostávali od nich zbraně. To byly první zbraně, které odvojáři Praze začali získávat. Mluvilo se o tom, že povstání začalo ve 12.33, když volal rozhlas, jak bylo řečeno, aby šli pomoc rozhlasu pro česká policie a tedy. Není pravda, protože v 11.26 pražský rozhlas městský pomocí 300 amtionů již vyzýval Pražáky, aby vstoupili do povstání, aby začali budovat barikády. První jednotky Němce, které byly ozbrojeny třeba ve Vršovicích, na zaletní vlak, jeden transport německý, to byly první zbraně, které povstáci získávali. To už bylo 10 hodin, podobně to bylo v Holešovicích, totéž na Smíchově, kde byly tyto dva vlaky ozbrojeny. Povstání těch 12.33 začalo tím, že taky se k tomu přidali potom i další jednotlivé pražské čtvrti a začali se k tomu povstání přidávat i obsady města a obce, kde fakticky nebylo velké nebezpečí a začali, když nemohli sami projevat, posílat pomocníky i na pomoc v Praze. Já bych k tomu chtěl říct jenom jedno. Praze v té době, teď si to spočítejte, povstavců bylo celkem 30 tisíc, zjištěno potom závěrem. Ale proti nim stálo uvnitř Prahy 30 tisíc německých vojáků, kteří byli, řekněme, naléčeni nebo ubytováni jako zálohy v Praze. Tyto jednotky měly být potom použity vstřícně proti jednotkám, které měly přijít pomoc zvenku mimo Praze na pomoc německé. Tyto jednotky, které šly na pomoc Praze, ať už to byla divize Wallenstein, taková divize, která šla od Benešova, jižně od Prahy, útočila obou straně Vltavy, to znamená jak na směru Smíchovském, tak i na směru Pankráckém. Měl jsem účet, že v tomto prostoru se bojoval. Já jsem se přihlásil do jednotné, který pod názvem Střelce Jana Čapka. To byla jednotka, která vznikla z ilegální jednotky tzv. Zareka Hajský. Krátce do tomu zelenou kavajsku, to byl kdysi náčelník Krušnohorské kumpaňové župy sokolské, který společně se svými spolupracovníky zabezpečovali především naše parašutisty, kteří byli vysíláni k nám do prostoru protektorátu. Zelenka Hajský, to Hajský je jeho krycí jméno, které používal na spůsobná Zelenka, na rodě uchazer z Háje, u mostu proto používal tento krycí znak. Byl to Zelenka Hajský, který právě zabezpečil naši parašutistům ten úkryt v tom chrámu, kostele, cíla a metodě v Praze. Takže to jenom k tomuto. Právě v nás to byla ilegální skupina Sokola Vychry a s ním vzniknul tento první zpravu Střelce Jana Čapka. To Jan Čapek byl fakticky organizátor československých legií Itálii, to znamená v roce 1917. Proto byl použit tento název Střelce Jana Čapka. Na Prahu útočila Wallenstein, divize od Benešova, druhá tanková divize útočila od Milovic na Prahu, to znamená ze severozápadu, ze severovýchodu a další kruh takových granátníků, jak Vier, to znamená vůdce, zase součástí jednotky armády Vite útočila ze severu. Mimo to ještě útočila brigáda protiletadlového dělostřelectva do Černopostojevské ulice. Takže to bylo našich 60 tisíc vojsk. Neboli proti Praze, proti obráncům Prahy 30 tisíc útočilo prakticky 90 tisíc Němců. Ozbrojených, plně vyzbrojených s válečnými zkušenostmi ze všimi. Barikádníci, které postavili, měli nepřítele nejen toho černího, který útočil zvenku, ale měli i ty, kteří právě byli uvnitř Prahy. Na naší barikádě, kde jsem byl na Jezerce, došlo i k tomu, že Tonda Primakovský padl v bitvě u rozhlasu
Jak David Matkovský bojoval s náma na barikádě a jejich sestra, která chodila za okupace s německým důstojníkem, nám sílila do zájem. To je jenom pro příklad, že když úředníci v Praze němečtí byli vyzbrojeni minimálně pistolem a puškama, a dokonce při jednom vyhrání jednoho bytu byl slyšen na žena 70 letá, která měla nech diplomet a byl samopal. Tyto cíly právě asi barikádníků zrovna tak dozat. Takže myslím, že tam měli barikádníci co dělat. Prahu posunula sovětská armáda. Byla pomoc sovětské armády velká tím, že šla na pomoc od Berlína a od Rážďa, ale do Prahy přišla, kdy Praha byla svobodná. A sice proto, že již 8. května naše Česká národní rada smlouvu o odchodu německých vojsk a kapitulaci v Praze 8. května ve 16 hodin a v 18 hodin německá vojska opouštěla Prahu. Proto také neuvidíte na filmě nikdy sovětské tanky v Praze jinak než ozdobené našimi děvčaty, květinami zejména šeříky a ne nějakém boji. Jediné, kde pronikli Němci až ke středu Prahy, to znamená na Staroměstské náměstí, bylo na směru Libeň a kolem nádraží Masarykovo až tak ty pronikli, ale byli prostě odraženi. Jinak Pražáci své barikády udrželi a nepustili Němce až do středu. Nepustili. Je fakt, že Sověti potom, když přišli do Prahy, jediný tam, který byl zničen, byl na Klárově. Zase jako přímo bojovníků o Prahu padlo 9 sovětských vojáků. Přes 3000 vojáků padlo při překračování Krušní hor, když šli na pomoc Praze a potom na postupu do Prahy. Chtěl bych zvýšit to, že v Praze 50% bylo mladých lidí. Byli to studenti, kteří se nechali vycvičit teprve na barikádách, se učili střílet, učili se bojovat. Byly to celé jednotky, byli to lidé bezezbraní většinou. Raně se získávali tím, že ten druhý padl, předal svůj druhý zbraň, nebo se vyzbrojovalo i tak, jak kapitán říkal, plukovník, znáte generál o tom, že měli zbraně nabíjené jednorázově, to tež bylo, ale když to byly zbraně třeba kompletovány z toho, co byly opravdá, tak byly spojovány přes podpažby a nadpažby rátama, nebyly zásobníky, když se nabíjelo taktéž jednorázově a podobně. Takže těžké zbraně jsme neměli, první těžké zbraně byly masovci, kteří přišli pokud takzvaně Praze, byli tam v Praze jenom 7. května od rána večer byly staženy zpátky vojska, protože naše Česká národní rada nechtěla slíbit to, že bude je chránit a uvádět jako obránce Prahy proti sovětské armádě. Když ty pomohli jenom ten jeden, ale měli tam těžké zbraně a když odešli, zůstala tam jedna četa těžkých děl a pomáhala zcela zvedné na pomoc. A chtěl bych jedno tady říct. Všichni říkají, proč Praha ještě několik má. Předseda vlády Nečas, který prohlásil, když už byl konec války, nebyl konec války. Válka končila 8. května podle kapitulace Premešíře a ne někdy 5. nebo 6. května, když se bojovalo normálně. A neskončila 9. května, co říkalo, ale na českém území, kde pak to skončila až 12. května, ve 3 hodiny umilína. Je fakt, že tehdy právě sovětská armáda, která přišla do Prahy, začala pronásledovat ustupující německá vojska, to znamená hlavně na Smíchovském směru, poslední boje na Smíchovském směru byly ulikávky 10. května, kde jsem točil já tehdy, a pokračovala a pronásledovala společně s našimi jak to těmi partizány, tak i budovolní kustrají. Tolik asi bych řekl pražskému povstání, nic ne. Děkuji za to.